Ahoj, tady Jean-Luc, mám tady pro tebe pár pozvánek, kam by tě rád pozval na parties a kde se samozřejmě můžeme aktuálně vidět. Čtvrtek 10.3. pražský One Club, kde pravidelně vystupuju jako rezidentní DJ. Se mnou DJ Uva a Ludwig von House. Ani v pátek 11.3. tomu nebude jinak. Opět se můžeme vidět v pražském One Clubu, a to tentokrát s týpkem, který si říká DJ Lafayette. Další zásadní akce se koná v sobotu 12.3., kde vystoupím v pardubickém Gimletu, a to se zahraniční dvojicí Caillou and Albert, takže nás čeká především trancově nabitá noc. Poslední pozvánka, kam bych vás rád pozval, se týká už dalšího týdne, konkrétně pondělku 14.3., kde se uvidíme v pražský Roxy na akci Free Mondays. To byly pozvánky, kde se můžeme vidět live, tak doufám, že se tam hlavně uvidíme. Více info hledej na mých webovkách jeanluc.cz nebo na Facebooku. Těším se, ahoj!